V dnešním pořadu z cyklu Rady, tentokrát na kopec, pro vás máme mnoho zajímavých tipů, jak si hory užít a především ve zdraví přežít. Vydali jsme se přímo k prameni, tedy přesněji řečeno na kopec, do Špindlerova mlýna. Jak by měl vypadat takový správný lyžařský areál, co všechno by měl nabídnout, aby se lidé cítili příjemně? No, prvním předpokladem úspěchu je kvalitně vysněžené sjezdové tratě, běžecké tratě, snowparky, protože je to přece jenom zimní sport, je to o lyžování a pak řadu doprovodných služeb na patřičný úrovni. A co když nám ta zima příliš nepřeje, tak jako právě letos? Tak je už to vlastně druhá zima po sobě, kdy na sníh přírodní ta zima je skoupá a všechny areály se připravují na tuto alternativu tím, že budují kvalitní vybavení na technické zasněžování a je už to opravdu o tom technickém sněhu v těchto nižších polohách. A jaký je rozdíl mezi tím lyžováním na tom technickém sněhu a na tom přírodním? No, přírodní sníh určitě je příjemnější pro lyžaře, není na to, když je 20 cm přírodního prašanu, ale prostě nebýt technického sněhu, tak už se v řadě areálů vůbec nelyžuje. Ten technický sníh má tu strukturu jinou než přírodní, je také tím, že má tu strukturu pravidelnou, víc vydrží a ty jarní oblevy potom ten sníh tolik neodchází a lyžuje se díl. Podle čeho si máme vybírat ten areál na to lyžování, podle čeho si máme vybrat ten terén, aby jsme to zvládli a aby jsme byli spokojeni? Tak je to předně o lyžařském umění, o těch možnostech fyzických, jaký lyžař nebo snowboardista má. A potom by se měl porozhlídnout, jaká škála sjezdovek a tratí je nabízena, jestli je to pouze modré sjezdovky nebo kombinace červených sjezdovek. Černá sjezdovka už je potom pro ty nejlepší lyžaře a tam už opravdu to umění musí být na úrovni. Jak je to, když vyrazíme na lyžovačku s dětmi? Je to komplex právě těch služeb v tom areálu by měl fungovat tak, že pokud rodiče chtějí být s dětmi a lyžovat s nimi, tak aby byla možnost nějaké klidnější lokality, kde můžou lyžovat, ale ideální pro ty začátečníky je lyžařská škola, tak aby měli dítě na dohled, mohli si zalyžovat sami. A ještě pro děti, které nelyžují a rodiče chtějí, tak je i možnost vlastně babysittingu, koutek pro děcka, které jsou ještě malé nebo nemají k tomu vztah. A já si myslím, že vztah by se měl vybudovat u všech dětí k tomu sportu. Takže cesta lyžařské školičky a učení takhle od malička. Lyžařskou školu si vyberte takovou, kde budou o vaše dítě pečovat, jako by bylo jejich vlastní, nebo snad ještě lépe. Zeptejte se na doporučení svých přátel a známých. Nestyďte se personálu vyptat na vše, co vás zajímá. Zajděte se případně podívat, jak výuka probíhá. Pamatujte, že jde o bezpečnost vašeho dítěte. Jak je to takový ten letitý problém lyžaři versus snowboardisti? Zlepšilo se to trochu? Já už nějaký rok tady jsem a vnímám to, že se to zlepšilo určitě, ale je to i o tom pro snowboardisty budovat parky pro ně, kde mají překážky, kde mají možnosti, řeknu, lidově se vybláznit jinak, než samozřejmě volný terén je volný terén, to podnikáme v Národním parku, tak to je zakázané, ne, že to je složité, je to zakázané, ale ty snowboardáci opravdu ten volný terén zbožňují. Takže je to o budování snowparku, tady ve Špindlu máme vybudovanou, myslím si, špičkovou úrampu, takže tam se vydovádějí a řada skoků, kde se můžou realizovat. Zvykli jsme si už prodlužovat si lyžování tím večerním lyžováním na osvětlených sjezdovkách. Co se dělá pro to, aby to lyžování bylo bezpečné a myslíte si, že jeho obliba stoupá? Je to určitě, myslím si, že řada nás nemá čas přes den prostě z pracovních důvodů a zaneprázdnění se dostat přes den na lyže, tak určitě cesta večerního lyžování je.
My máme tady sjezdovku, která je nějaký přes kilometr dlouhá, kvalitně osvětlená a opravdu je to vyhledávaný sport a je to trend. Když potom zhasnou ta světla na té sjezdovce, poslední lyžař si jede z vleku, co se děje na sjezdovce potom? Není to tak, že už se neděje vůbec nic až zase do rána? No naopak, právě, že jo, přes den lyžujeme do 4 hodin, o 4:30 vyjíždějí rolby na úpravu sjezdových tratí, na úpravu běžeckých tratí. Večerní lyžování se vlastně upravuje ta sjezdovka dvakrát, když skončí provoz denní, a tak, aby v 6 hodin zase byla připravená, v 9 končí večerní lyžování, o 9:30 už rolba zase upravuje. No a třeba dneska, jak jsem se bavil s kolegy z rolbisty, tak končili někdy v 5 ráno, protože přeci jenom je to už jarní lyžování na to, že je tenhle datum a měli s tím spoustu práce a pracují, dokud ta sjezdovka není, já říkám, na 1 mínus, na 1 není nikdy. To hovoříme o té práci během té sezóny, ale ta práce určitě v areálu nekončí, když skončí sezóna, je to tak? No, máte pravdu, už to není sezónní biznis, je to celoroční, když skončí provoz, pravidelná údržba, že musí se uklidit, všechno zkontrolovat. V září v podstatě už se začíná příprava naplno na další sezónu a na těch horách, že jo, ta stavební sezóna je krátká, takže v podstatě máme květen, červenec, srpen, září na to, když se něco buduje, abychom to stihli za takhle krátkou dobu. A teď poslední roky v podstatě investice, které jdou, tak jsou to buď to přepravní zařízení, modernizace, lanovek, vleků a zejména do technického sněžení. Tak to určitě potom zvyšuje tu bezpečnost. A čím se zvyšuje ta bezpečnost během té sezóny? Tak během sezóny jsou to pasivní prvky ochranné. V podstatě zásada je každý předmět, který provozovatel do ty sjezdovky umístí, by měl být zabezpečen tak, kdyby prostě došlo při nějaké kolizi nebo pádu a lyžař nebo snowboardista do toho předmětu narazil, tak by prostě neměl být tím předmětem ohrožen. Takže jsou to bandáže všech hydrantů, bandáže sloupů, lanovek, vleků a v případě, kdy v podstatě se sněží a je i provoz, tak každý sněžný kanon musí být zabezpečen tak, aby se nestalo to, co jsem říkal, prostě pokud by došlo ke kolizi, aby lyžař nebo snowboardista, když narazí do toho kanonu, aby určitě mezi ním a tím kanonem byla nějaká bezpečnostní překážka. Abyste se z hor ve zdraví a tím pádem i spokojeně vrátili, měli byste dbát několika základních pravidel. Používejte ochranné prostředky, přilby, chrániče. Vhodně a dostatečně se oblékejte, dávejte si pozor na své osobní věci, zjistěte si, jak v případě potřeby přivoláte pomoc. Nepouštějte se do terénů, na které váš lyžařský nestačí a nevydávejte se mimo značené tratě. Za úvahu jistě stojí i přiměřené připojištění, ušetří vám následné starosti. A hlavně, nebuďte lhostejní. Když jsme dostali tu možnost začít jezdit na hory do zahraničí, tak České hory zaznamenaly odliv těch českých lyžařů. Jak je to teď? Vracejí se zpátky? Jaký je ten poměr mezi cizinci a Čechy v českých horách? Já těžko budu hovořit za České hory obecně, já budu hovořit za Špindlerův Mlýn. Špindlerův Mlýn je to v takové vlny. Česká klientela, soustavně polská klientela a v době prázdnin že se střídá holandská, dánská, německá a potom zase česká. Jako ta filozofie nás tady ve Špindlerovém Mlýně je český lyžaři vrať se do českých hor nebo vrať se do Špindlerova Mlýna, protože si dovolím tvrdit, že sjezdovky máme mnohdy na lepší úrovni než alpská střediska. Jo, je to blíž a na to krátkodobé lyžování určitě se vyplatí jezdit do českých hor. Užijte si na horách každičký den, protože vaše spokojenost a skutečnost, že se opět rádi na hory vrátíte, je pro ty, co se o vaše pohodlí starají, tou největší odměnou.
Pokud vás lyžování omrzí nebo si od něj chcete na chvíli odpočinout, jistě si najdete mnoho příležitostí k vyřádění. Můžete vyzkoušet například sněžné skútry, čtyřkolky nebo dokonce i psí spřežení. Hodně legrace si užijete při snowtubingu nebo při klasickém sáňkování a milovníky adrenalinu jistě nenechá chladnými tandem paragliding či různé formy slaňování a přemostění a mnoha dalších závěsných aktivit. Nejen sportem, ale živ je člověk a tak jistě přijde vhod odměnit své lyžováním vzmožené tělo příjemným odpočinkem v některém z mnoha relaxačních zařízení. Otlučené tělo z nepříliš vydařeného odpoledního sjezdu vám za několik minut v bazénu jistě bude vděčné a péči vám oplatí tím, že nevypoví službu a vydrží s vámi další náročný den na svahu. A popravdě, znáte pro skřehlé končetiny lepší místo, než je vytopená saunička. A po odpočinku je jistě čas na zábavu. Dnešní hory nabízí opravdu spoustu zábavy, kolikrát víc než ve městě, každý den, diskotéky, různý tematický večery, barmanský show, fire show, performance show, tanečnice, úplně všechno. Máte pocit, že se lidé na horách baví nějaký jinak než ve městech? Myslím si, že se baví víc, hlavně se baví každý den, takže asi tak je to uvolněnější. A vidíte v tom ještě třeba nějaký rozdíl? No, zábava začíná později, to je pravda, ale taky později skončí. A v čem je ten důvod, že začíná později i končí později? Lidé z lyžování odchází na hotely, jdou na večeři, připravují se a pak přijdou teprve do těch barů, na ty diskotéky. Co mají asi tak nejraději, na co se těší? No, nejvíce těší na barmanské show a na dobré DJ. Pokud se nepotkáme na svahu, tak doufám, že se společně sejdeme u dalších rad. Hezkou zábavu! Vyzkoušejte nový životní styl. Orá hotel Horal Špindlerův Mlýn nabízí kromě příjemného odpočinku v relax centru také ideální podmínky pro kongresovou turistiku a firemní akce. Orá hotel Arnika Špindlerův Mlýn disponuje širokou nabídkou sportovních a relaxačních aktivit, včetně Polária v novém wellness centru. Výjimečný svou nabídkou je Orá Vital Hotel Sklář v Harrachově, kde přízvisko Vital Hotel reprezentuje filozofii zdravého životního stylu. Přijeďte poznat wellness do Orá Hotels v Krkonoších. Ve ski areálu Špindlerův Mlýn je pro vás připraveno 26 km sjezdových tratí s 5 lanovkami a 11 vleky. Vyzkoušejte si terény využívané k mezinárodním závodům, profesionální snowpark nebo si užijte rodinné lyžování na méně náročném terénu. Ski areál Špindlerův Mlýn, skvělé zážitky pro každého lyžaře. Užijte si zábavu i příjemnou relaxaci v hotelu Praha ve Špindlerově Mlýně. Sounds reachable back.